stávkou na tom, jestli se přesně trefím do té, tou nulou do toho pólu nebo ne, jsem odpověděl, že netrefím. Prostě v reále se tam nikdy netrefím. A ten problém je identický v případě, když kreslíte kosinový hologram, tak já jsem zapomněl varovat, že když máte nestabilní pól, to znamená pól, který leží v pravé polorovině, není dobrý nápad se pokoušet ho přepáknout nulou. Kdyby to bylo všechno dokonalé a přesně jste věděli, jak to je, tak dojde k tomu, že se vám to třeba zruší a nebude to tam. Ale co se stane, když to nebude úplně dokonalé? Takže musíme si vyzumovat situaci, která tady vznikla. A tohle výřez, který si tisíckrát větším, a došlo k tomu, že tam vidím, že tady je pol a tady je nula. Nejsou úplně přesně na sobě, jsou kousek od sebe. Je jedno, jestli v jakém pozadí jsou, vždycky dojde k tomu, že zakupuje to pravidlo kořenového, reálná osa je větší kořenového holografu, jestli na levo od ní leží větší počet 0 pol. Leží je ten 1 0, je větší. Takže tady se vám krásně spojí ten pol s tou nulou. A se zvyšujícím se zesilením, vy poběžíte s tím polem od to sami. To znamená, tam pořád bude. A to je neštěstí. Protože ten uzavřený obvod je potom nestabilní. Pochopili všichni? Kdo nepochopil? Zvedne ruku, nebojí se, ještě jednou. Já bych se spíš to se zeptal. Takže takový to, že nějak nulovat to, nebo opačně, no. Tak na to nám spíš jako by zapomenout. Ne, ne. To je zásek. Bez problému něco takového řešte tady v této oblasti. To je bezpečné oblasti. Rozumím. Jo. Takže tady, v levé polorovině, když se vám to úplně nepodaří, tak co ono, tak prostě tam vzniklo něco takového, ale mám to v levé polorovině a znamená to, že je to stabilní a nic, jako nedestabilizuje mě. Ale když to stejně uděláte napravo, tak je velký problém. Jo? A může to být pol, kterou kompenzujete nulou, v žádném případě, nikdy, a i by vás to mohlo napadnout v případě, kdy tam bude nestabilní nula, když to bude fázově neminimální systém. A vy si budete chtět se toho chtět zbavit, tak si řeknete, zkusme to přeplácnout nestabilním pólem a vyřeším to. Vznikne úplně to stejný, ta situace je stejná. Vám je jedno, jestli ten pól nestabilní je v regulátoru nebo v soustavě. To je furt stejný z hlediska konstrukce kořenového orografu. Je to F0, je to součást F0 a vznikají tam tady tyhle věci. Takže v žádném případě nikdy nekompenzovat nulu pólem nebo pól nulou v pravé polorovině. Vždycky to povede k tomu, že když něco namalujete, tak to bude špatně. Jo? Jediné, co by bylo dobře, je to, že tady prostě ukážete, že tam vzniklo k tomu, že se to propojilo, řeknete, že je to pro jakýkoliv zesílení nestabilní, a tudíž nepoužitelný. Jasný? Jo, takže na tohle pozor. To je hrozně důležitá poznámka jedna. Druhá hrozně důležitá poznámka je dotaz, ze kterým jste přišli. Minulý týden po 17. A ten dotaz zní, no co je vlastně ta frekvenční charakteristika? Už půl semestru se tady, více jak půl semestru se tady bavíme tím, co je, že malujeme nějaký frekvenční charakteristiky. Ale co to doopravdy je? Kde to splaším? Kde to ukrát? Nebo vzít než ukrát? Vychází to z toho, co jste si říkali systémem. Když máte bloček, který je možné popsat pomocí přenosu nějakého, tak do toho přimáčíte nějaký vstupní signál a na výstupu máte výstupní signál. A když kreslíte tu frekvenční charakteristiku,
tak na xové ose máte frekvenci. To znamená, ta charakteristika je nějakým způsobem závislá na frekvenci. Frekvencí se myslí harmonický signál, který má tu frekvenci. Takže já tady na vstup pošlu harmonický signál, který bude mít amplitudu A, protože je harmonický, je daný tady tou signifikou a je tam frekvence nějaká konkrétní nastavená omega T. Když pustíte do nějakého systému, který je lineární, takovýhle harmonický signál, tak na výstupu dostáváte taky harmonický signál. Je potřeba rozumět, jak ten harmonický signál bude mít jinou amplitudu. Teda může, ale nemusí, ale většinou tam dostanete jinou amplitudu než na výstupu. Bude to zase harmonický signál. Co je důležité, je, že bude mít stejný kmitočet, omega T, a bude mít jinou fázi, jinou speed. Bude fázově posunutý. Zase nemusí být, jo, když ten systém bude rychlej a tady ta sinusovka bude nějaká pomalá, tak vlastně dostanete na výstupu skoro stejnou sinusovku, třeba s jinou amplitudou, ale fáze bude něco kolem nuly. Ale začnete zvětšovat ten kmitočet, tak se ta fáze začne zvětšovat, tak jak to vykreslujeme do té frekvenční charakteristiky. Většina těch systémů, se kterými se setkáte, má tady ten charakter takové dolnofrekvenční propustí, že to propouští tady a ty kmitočty, které jsou tady, to nepropouští. To znamená, že to zesílení, které tady máte, je minus několik moc decibelů, takže je to utlumený. Tady dostanete třeba i hladný decibely, takže je to zesílené. Jo, takže takhle je potřeba vidět tu frekvenční charakteristiku. A jak já teda ji konkrétně naměřím? Já ji konkrétně naměřím tak, že si tady nastavím nějakou amplitudu, nějaký kmitočet, nějakou, abych tady něco prostě viděl. A když si tam nastavíte něco hrozně malého, ten systém bude zeslabovat, tady nic nenaměříte, tak smůla. Musíte tam něco vidět, takže tady to nastavujete tak, až tam tady něco začnete vidět, na tom oscilosku třeba nebo nikde, pouštíte tam ten harmonický signál, existují generátory funkcí a ten harmonický signál tam velmi často je. Takže tam přepnete tu harmonický signál a jde vám ten harmonický signál, tím kolečkem nastavíte, jaká tam má jít frekvence a postupně nastavujete tuhle frekvenci a přijdete na to, jaká je hodnota toho B. No a když vás zajímá jenom zesílení modul, tak B lomeno A je zesílení. Takže tady zjistíte, že je to tenhle bod. Jo? Kreslíme jenom modul, fáze nás zatím netrápí. Jo? Dala by se kreslit taky úplně stejně, současně, protože tady hned vidíte, jaký je tam fázový posun na tom daném kmitočtu, takže by se to dalo hned kreslit, ale to je prostě úplně stejné, jak to amplitudou kreslit. Zvětšíte omegu, takže zatočíte kolečkem, dostanete se sem. Zase, odečtete B, protože až to jste nechali stejný, podělíte B lomeno A, dostanete nějakou hodnotu. Zvětšíte kmitočet, zase otočíte kolečkem na tom generátoru. Tady vidíte, že ty sinusovky, které tam máte, se vám jako kdyby takhle stlačily, je tam hrázem víc. Jo? Takže zase změříte Bčko, to prostě na tom osciloskopu, když to uvidíte, ty sinusovky, jo, takhle. Musíte vždycky ale to měřit v ustáleným stavu. Tam vždycky dochází k přechodnému ději. Ale většinou, než otočíte tím kolečkem, a než se otočíte hlavu a podíváte se na ten osciloskop, tak ten přechodný děj často proběhne. Když nejedete na kafe, vrátíte se a odečítáte. No, vždycky to musí být v ustáleném stavu. To platí, to, co říkáme, platí v případě, teoreticky, kdy v čase mínus nekonečno, tam pustíte tenhle harmonický signál a v čase nula přijdete a odečtete hodnotu toho Pčka. Jo? Kdo má čekat nekonečno? Prostě čekáme jenom tak dlouho, kolik je potřeba, až se to ustálí. Jo? Ten přechod neděj tam proběhne, změří.
A takhle, vy si naměříte body na té frekvenční charakteristice, jeden po druhý. Kolega to teďka měří na boku. No, dostává charakteristiku, která vypadá dobře. Takhle, takhle. A teďka přišel na to, že dostal tady nějaký bod, takovýhle. No. A teďka tady dostal takovýhle. No. Přišel na to, že se tam děje něco divného, co stojí za to zkoumání. Tak to začal měřit v těch bodech a naměřil tam něco takového. Co jim má je? No, je to mechanický systém, kde můžou vznikat rezonance a rezonance spolu přináší antirezonance a to je to, co se vám, co tam naměřil. Jo? Je to většinou něco, co se brání tomu, abyste ten regulátor navrhli tak rychle, jak chcete a musíte s těma rezonancema nějak bojovat. Ale to už je příliš daleko od toho, co teďka děláme. Teďka řešíme návrhy v uvozovkách jednoduchých regulátorů, kde tady tyhle věci se pokoušíme jako moc neřešit. Jo. Takže nicméně podstatný na tom je to, že to, jak jsem vám to popsal, tak úplně přesně, on to měří. On nastavuje ten harmonický signál, ať už to dělá na tom generátoru, nebo procesoru říká, že vygeneroval takovou sinusovku a on ji vygeneruje dál na vstup té soustavy, to znamená na ten motor. A tady odečítá to, jak se to chová, to znamená měří třeba rychlost otáčení té řídele toho motoru. A dělá to pro různý, je to čtyři vykreslí si potom takovýhle průběh a má frekvenční charakteristiku, na kterou je potřeba navrhnout nějaký ten regulátor toho pohonu. Jo? Je to jasnější, co je to frekvenční charakteristika. Ona je pak smutný, když prostě ani na tom konci semestru to nevíte. Jo? Ani u té zkoušky. Jo? A třeba pak ještě u těch státnic. To jsou takový ty věci, kdy už prostě to nejde. Jo? Tady tomuhle se musí rozumět. Jo? To, co jste dělali v těch signálech, to jsou věci, které nejsou až tak těžké. Jenom si to člověk musí představit. To, že jakýkoliv signál vy poskládáte ze sinusovek, což se zdá být jako příšerný, těžký, ale nějakým způsobem to jde. Jo, to znamená, že si teď vidíte ten obdélník, který se vám mění a říkáte si, no to určitě, to bych chtěl vidět, jak to z těch sinusovek poskládat. No ale ono to jde. Jo, prostě i ten obdélník se ve finále dá poskládat z těch sinusovek. Je jasný, že když máte takovýhle obdělník, tak do zajistá tam bude sinusovka, která bude vypadat takhle. Už se to podobá tomu obdělníku, ještě ne, že? Ještě je to pořád sinusovka. To znamená, začne se tam řešit to, jestli tam jsou teda ty, jak se tomu říká, vyšší harmonický. No? Takže když se podíváte na to, jestli tam není něco takový voda. Takováhle sinusovka, která by tam, jako teoreticky tam být může, ale když se na ní podíváte, jak vypadá, tak nám moc nepomáhá. My bychom potřebovali nějaký signál, který pokryje tady tyhle kousíčky, no? Ale teďka jsme vlastně nepokryli nic a jenom jsme to tak nějak spíš pokazili, než pomohli. Takže nebyl dobrý nápad tam použít druhou harmonii. Zkusme třetí, jo? A zkusme si ještě pomoct tím, že ho trošku posuneme. To znamená, jak bychom to udělali. Tady dáme takhle, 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 takhle. No a teďka, když to zkusíte sečít, tak přijdete na to, ono to samozřejmě tady takhle pokračuje dál, no. Tak zjistíte, že tady vám to na té druhé straně to byla takové pěkné píčoviny. Je to ono, to se nám pomáhá, nebo ne? Druhá. To je druhá furt? No, taky už jsem si všiml, že nám to nepomáhá. No. Takže přesto, že jsme změnili teda fázi u té druhé, tak nám to nepomohlo. Tak, dobře. Tak, jo.
dali nějakou komponentu, která takhle půjde dolů, takhle nahoru, takhle. To už by mohlo začít vypadat zajímavě, když to sečteme. Tak tady v podstatě poběžíme tak jako kdyby nahoru, překmitneme, tady podkmitneme, překmitneme a už se z toho začne tvarovat nějak trošku něco, co začne připomínat ten obdélník. Takže vy tam začnete přidávat další a další harmonický, až z toho ten obdélník skoro bude. Většinou dochází k tomu, že při tomhle pokusu vám to tady takhle zakmitá. Jo, sice už to skoro vypadá jako obdělník, ale tady to trošku blbne. Ale to je taková typická vlastnost, která tam dochází, že tě sinusové jste použili málo. Jo? Znáte to tady tohle? Je to jasný? Skvělý, to je potřeba, aby všichni znali. Jo? Je to lehký. Jenom když si to představíte tady na tomhle, tak si to představíte, že je to možný na jakýkoliv periodický signál. Jo? Když je to neperiodický, tak jste si říkali, že to funguje jinak. Jo? Ano. To radši nebudu říkat, abych vám to vás nějak nezmátl. Takže to byly hrozně důležité poznámky, ano. Jak o tom, o té kompenzaci nuly pólem nebo pólu nulou v pravé polorovině nikdy nepoužívat, tak o tom, co je to frekvenční charakteristika a jak se v podstatě dá rozložit nějaký obecný tvar signálu do jednotlivých harmonických komponentů. Tak, čas na mapa, no? Tak, podívejme se na to. Dáme design edit kompenzátor. Tady už jsem něco řešil, dáme tam jedničku, aby jsme to dostali do nějakého počátečního nastavení. To znamená, abyste věděli, kde jsme začali. Já jsem začal tím, že jsem si nadefinoval soustavu, která jak je jako ZTK, je tam žádná nula, pol v počátku, pol v minus jedné třetině a pol v minus deseti osminách. To je přesně ten systém, který jsme tam měli. Zesílení bylo 0,1, ale protože je to zadaný jako 0 ampóly, tak to musím ještě podělit třemi a 0,8 a dostanu ten správný systém. To, že jsem dostal správný systém, se pozná podle toho, že si vykreslíte impulzovou charakteristiku. Impuls SS, tak jsem to zkusil udělat já. A dopadlo to takhle. Dostal jsem se do 0,1. Když si odmyslíte tu i složku, která tam je, no, ta i složka, kdybychom udělali skokovou změnu na vstupu, tak vám to bude integrovat do nekonečna, nic tam moc nepoznáte. Takže tím, že tam dáme puls, tak ta i složka z toho pulzu udělá skok, který jde do té soustavy, která už je tvořena jenom tady touhle částí, bez toho, bez té integrační složky. A je potřeba, aby to mělo statický zesílení 0,1, tak jak to bylo zadané. Jo nebo ne? Moc rychle. Máme tam 0,1/P, tady máme 3P+1 a máme tam 0,8P+1. Zase dávejte dobrý pozor, co tady teďka budu ukazovat na červeno. Tak, pokud vykreslíme impulzovou charakteristiku, tak nástup tohoto systému přivedeme Dirac. Když ten Dirac necháme projít systémem s přenosem 1/P, dostaneme z toho jednotkový skok. Ví každý. A ten jednotkový skok já přivádím teďka do toho, co tady je o rámu. To už je soustava, která nemá astatismus, ale má statický zesílení 0,1 děleno 1 děleno 1 a to je 0,1. Takže když já to přivedu do toho, do té soustavy, která je 3P+1 0,8P+1, tak na výstupu budu očekávat nějaký přechodný děj, ale co je podstatné je to, že mě to skončí v čase
to dělá ten integrátor, který naintegroval ten Dirac, který má plochu 1, takže skončil v jedničce a dál už nic nedělá. Jo? A to drží tu soustavu někde, podle toho, jak je její statický zesílení. Co jsme udělali? My jsme v podstatě, jako kdyby si řekli, že tady tuto část, ten integrátor, si z toho vyhodíme a nám je jedno, jestli je to signál, nebo je to přenos. No, my víme, že obraz jednotkového skoku je 1/P, obraz tady tohohle je jednička. Když přejde 1/P, dostanete 1/P, no, takhle se s tím dá pracovat. Tak, pokračujeme. Takže máme tady za úkol navrhnout proporcionální regulátor, aby byla fázová bezpečnost 45 stupňů. My naštěstí máme chytrý software, který říká, že phase margin je 70 stupňů. Což je zbytečně moc. Já vidím, že ta fáze, když se podíváte tady na tu fázi, je nakreslená jinak, než si ukreslíme my, tady je těch minus 90 a jde to do minus 270, takhle, ale to nevadí. My to chytíme a řekneme si, táhneme nahoru a fázová bezpečnost se zmenšuje. Tak, teďka tam máme 59,8. Navržen P regulátor s požadavkem zajištění fázové bezpečnosti 60 stupňů. Už vidíte, v čem je ten sysotool skvělej? Jo? Krása. A co víc, já se můžu podívat, co jsem vlastně udělal. Tady kompenzátor, nastavili jsme, je to ono? Chtěli jsme 45, pardon. 45, tak se to musí trošku ještě vytáhnout nahoru. 45,5. To je jedno. To jsou drobný. Jo, pokud vás někde učili počítat přesně, tak tady to moc není potřeba. Už si to přemíte. Vezměte si to, jo. Oni po vás chtějí zásobu stability v amplitudě 2. To zesílení se může zvětšit až dvakrát a pořád to bude stabilní. Co je to tady ten drobek? No, nějaký stupeň. Ten regulátor, který navrhujeme, je PID a tomu to se rovná robustní regulátor. O nějaký desetinky na zesílení moc nerozhodí. Samozřejmě je to relativní vůči tomu, jaká ta hodnota je. Jo? Když je hodnota 0,001, tak desetinky ho hodně rozhodí. Jo? Ale když já mám tu bezpečnost 30 stupňů, tak to znamená, že když to přesáhnu, tak v tu chvíli už jsem za to vedoucí. Začne to být nestabilní. Ne, začne to být nestabilní, až je fázová bezpečnost 0. Takže když tam mám více, tak je to všechno stupňů, tak je to dobře. Může tam víc, nebo kousek mý, jo, to prostě... Když se podíváte na to, jak se projeví, tady máme, tady vidíme, to modrý je skoková změna žádané hodnoty, zelený je přenos akčního zásahu, aspoň si to myslím, je to chyba, myslíte? Chyba čeho? Ne, přenos chyby to být nemůže, protože to začíná ze 2, něco, takže to ne. Tady dole jsou poruchy a ta červená je porucha, která působí na vstupu soustavy a to druhý je porucha, která působí na výstupu soustavy. Není to odchylka? No, vlastně jo, protože když se podíváte na to, co je to porucha, která působí na výstupu soustavy, jo, tak vlastně vám tam na výstupu skočí třeba z nuly na jedničku a vy to hned vidíte na regulační oscilace z jedničky. To znamená, že to vlastně tak, jo. Tak, to znamená, že je taková přenos regulátoru, přenos soustavy. Tady máme poruchu, která většinou ji uvažujeme zde, ale ona taky někdy může působit tady. Když se podíváte na to schéma, tak vypadá tenhle. A pokud řešíte přenos poruchy, tak je to přenos odsudto sem. A pokud řešíte přenos
lomeno 1 plus F0. 1 lomeno 1 plus F0. A tady přenos té poruchy na výstupu. Nějaký DU nebo nějaký takovýhle přenos DU je zase jednička lomeno 1 plus F0. Takže to je vlastně stejný. Jo? Já vím, já tam... Ale... Že přenos tady tohohle je úplně stejné jako přenos tady tohohle. Tak, to je to, co vidíme. No a teďka si zkusíte, když si zkusíte tohle vzít a posunout to tak, že máte fázovou bezpečnost 38 nebo fázovou bezpečnost 65, já neříkám, oni tam nějaký rozdíly jsou, vidíte, že v tom překmětu jsou nějaký rozdíly, ale že by to byla taková drama, to ne, drama, to ne. Takže nastavíme 45, to, co se po nás chtělo, 45, jo, a máme navržený regulátor. Podíváme se, design edit kompenzátor je to 2,8. Já jsem tak zběžně tam počítal, že když jsem uvažoval, že by to bylo 6 decibelů, tak je to zesílení přibližně 2, toho, kolik jsme to posunuli, tu frekvenční charakteristiku nahoru, tady je to přesně, je to 2,8. Jo? Takže zesílení je proporcionální složky 2,8 a tady tohle je chování v časové oblasti. Tak. Musíme do toho kompenzátoru přidat tu derivační složku, udělat z toho PD regulátor. Takže se tam přidá reálná nula. Tu reálnou nulu dáme do stejného místa, jako je ten první zlom v té jedné třetině. Takže my tady najedeme, řekneme, že je to minus 1 lomeno 3. Všimli jste si, co se stalo s tou charakteristikou tady? Narovnala se a ten sklon minus 20 decibelů pokračuje dál a je tady vlastně jediný, tady v tomto místě je nula přes ten pól, takže ten sklon zůstává pořád minus 20 a tady se to lomí tady na tom druhým pólu té soustavy. Když se podíváte, co se stalo s fází, tak fázová bezpečnost je teďka 77 stupňů, tak my můžeme to táhnout nahoru až na 45 a toto je chování v čase. Když se podíváte na to, za jak dlouho se dostáváme, za jak dlouho jsme dosáhli té jedničky, jo, tak je to tady někde 1,5 sekund. 5 sekund. Zkusme se, protože jsme se na to předtím nepodívali, zkusme se vrátit zpátky, edit kompenzátor, vylikvidovat tu nulu, delete a vrátit se zpátky na těch 2,8. Když se podíváte, tak vlastně nám to protlo někde v 8,5. My jsme na základě toho, že jsme omega, že to zvýšili přibližně 4x, řekli, že to bude přibližně 4x rychlejší, 1,5x4 je někde kolem 6, že všechno to je takový počítání plus minus, jo, ale jako ty výsledky z toho jako vychází to podstatně. Jo, takže to tak nějak odpovídá, jo, o tomu, že teda když zvětšíme tu omega řezu, tak to bude rychlejší. Je to jasný? Takže doporučuji si hrát tady s tím nástrojem, jo, a navrhovat si různé typy regulátorů. Můžeme přeskočit to, co je ve slidech chviličku. Tam se řeší návrh PI a PID regulátorů. Takže zkusme si pomocí toho sysotoolu navrhnout ty další regulátory. Má smysl navrhovat i regulátor? Proč nemá? Ještě pomalejší. Jo? Jenom pomalejší? To nechtějí. Zkusíme, jak to na to řekne si sotu.
Takže řekneme mu, že chceme přidat integrátor. Tak, teďka se podívejte, co se tady děje. Něco špatného, něco se mu nelíbí. Podívejte se, co říká kořenový horograf, jo? Kořenový horograf vypovídá o tom docela hodně. Kořenový horograf říká, že nám tam vznikla situace, kdy tady máme počátek a tady jsou větve kořenovýho horografu, které jsou pořád v pravé polorovině. Ten systém bude pořád nestabilní. Ať budeme se zesílením dělat, co budeme dělat, tak to bude pořád nestabilní. Jak si to můžeme představit hned v Nyquistovi? No, Nyquist říká, my máme soustavu, která má jeden integrátor a dvě setrvačnosti. Začíná fáze v minus 90 a točí se do minus dál. Když tam přidáte tu i složku, tak se vám to začíná točit z minus 180 a otáčí se to dál. To znamená, jdete, ať chcete a děláte, co děláte, jdete nad tou minus jedničkou, vidíte ji po své pravé ruce a bude to vždycky nestabilní. Není šance. No. Snažte se spojovat ty nástroje, které jsem se vás tady pokoušel naučit, že se prostě podíváte očima toho Nyquista, jak to vypadá. Podíváte se přes ten root locus. Jo? Různě to takhle budete střídat, protože vy nevíte dopředu, který ten nástroj je pro daný úkol lepší. Jo? A když si zvolíte ten správný, tak často dojde k tomu, že se vám ta úloha výrazně zjednoduší. Jo? Takže tohle je na tom těžký. Jo? Prostě správně si vybrat, jak se na to podívat. Jo? Tak tady to vidíme jasně. Nestabilní, nemá se to řešit. Tady to vidíme taky jasně. Fáze je minus 180 a pokračuje dál do zákonnějších hodnot. Není šance tam změnou zesílení najít místo, kde vám ta fáze půjde do chladnějších hodnot, než je minus 180. Abyste ten bod minus 1 obkličkovali ze spodu. Vždycky půjdete takhle zvrchu a budete vidět po pravé straně minus 1, což je nestabilní systém. Takže Ičko vyhodíme ne proto v tomto případě, že by to bylo pomalý, ale že je to vždycky nestabilní a tudíž nepoužitelný. Tak když je Ičko nepoužitelný, tak zkusíme zabojovat dál, že tam přidáme tu P složku. Edit kompenzátor, P i regulátor, tam je ta integrační složka a 1,0. 1,0, takže tam dáme 0. Teďka, co se stalo? Když se podíváte na tu frekvenční charakteristiku, tak on to teďka dal do nějakého bodu omega rovná se 1. Je otázka, jestli udělal dobře nebo ne. Na první pohled vidím, že neudělal dobře, protože to nevede k tomu, že by se nám ta fáze někde vylepšila. My tam začínáme se skonem minus 40 a lomí se nám to potom ještě víc. Tady něco je kompenzovaný tou nulou, ale to už je nezajímavý. Nám se nepodařilo tam vytvořit zatím ten sklon minus 20 decibelů na dekádu. Takže co musím udělat? Já, když chytím tu nulu, což chytím myší a táhnu, tak tady vytvářím teďka, tady v této oblasti vytvářím ten sklon minus 20 decibelů na dekádu. Vidíte to tam? Má to menší sklon než tady na začátku. Tady to má minus 40, protože jsou tam dvě i složky a tady je menší, takže tam bude těch minus 20. Nejsou to asymptotické náhrady, jo? Je to reálný průběh. Tady vidíme fázi. Fáze se nám tady dostává až na minus 135. Že? Když vezmu doplněk do těch 180, do minus 180, tak je to těch 45. Takže když teďka se budu snažit se vejít, tak tam nikdy tu fázovou bezpečnost 45 ještě nedostanu. Ještě musím chytit tu nulu a posunout si to vejš takhle. A teďka už to tam dostanu. Tak, teďka je možný, kdybych to nastavil tak, že tady nastavím do tohohle kmitošku omegu řezu, tak budu mít fázovou bezpečnost těch 45 stupňů. Schutí do toho. Chytíme to tady. To se dělá tak, že se ten sklon minus 20, který jsem přibližně tu pod prostředku, stáhne, aby procházelo tou 0 decibelů. Jo, takhle nějak.
To, že to tady je špatný reset, tak už je to trošku lepší. No, takže se nám to víceméně teďka podařilo navrhnout ten PI regulátor. Všimněte se, za jakou cenu, jo? Ta cena je taková, že předtím jsme s použitím P regulátory euro za 8 vteřiny byli tam v té jedničce. Teďka nám to trvá ještě o něco díl. Jo? Takže projevila se nám ta ISOčka, jak jsme čekali, že to zhoršila. Ještě tam větší překmět. No a je to takový, je to pomalejší, je to větší překmět a je to takový škaredější. Každopádně nějakým způsobem je to navržený, dalo by se zvětšit tu fázovou bezpečnost třeba až tady takhle. To už je prostě, ten návrh jako takový je hotový. Jo? To pomocí té metody. Máme tam 100-20 dB na dekádu, někde uprostřed nám to prochází tou 8 dB. Je otázka, co se jako líbí víc. Je vidět, že změna toho zesílení jako tam má vliv, ne že ne, jo? Ale není to tak výrazný, prostě když to bude v rámci procent, tak to tam prakticky nepoznáte. Tak, takže máme navržený regulátor typu PI. A přišli jsme na to, že se nám to nelíbí, že je to pomalý. Tak zkusme přejít na ten PID regulátor, který doplníme jenom tak, že tam přidáme ještě jednu nulu, jo? A dostaneme z toho PID regulátor. Tak, přidáme design edit kompenzátor, zase ještě jednu nulu. Tak. A teďka máme prostor k tomu, aby jsme to jako promysleli, jo? My máme kolon minus 40 decibelů na dekádu, ale ještě jednu nulu navíc. My jsme schopni tou nulou vykompenzovat ten první pol, jenom se musí podařit uchytit. Tady máme první pol, tady je druhý pol. Tady jsme ho přeplácli nulou, tím jsme ho srovnali, že nám drží těch minus 20 dB do větších mikročtů. Jsme schopni tady tuhle nulu možná. Když se podíváte na to, jak to vypadá z fází, tak jsme bohatě daleko. To znamená, chytíme tady tu nulu a posuneme ji do větších mikročtů. Zkusme vedle, co se stane. Teďka tady máme do 50, ještě bychom kousek mohli jít vedle. Aby jsme to trošku připodobnili tomu, co jsme tam měli předtím, jo? To znamená, dostat to do někde do těch 130, a teďka to chytíme a posuneme to tak, aby jsme prokázali 8 decibelů, omega rezu, teďka tam přibližně i tou rukou tak nějak jsou. Máme fázovou bezpečnost 45 stupňů. A všimněte si, co se stalo s rychlostí. Jsme tam za 3 vteřiny. Jo? Takže tak nevidíte prostě vliv těch jednotlivých částí. Ale máme větší překvapení. Zase tak o 0,1. Když to vadí, tak prostě víte, co máme dělat. Jo? To jsme přehnali tady na tomhle možná, takže to posuneme sem. Chytíme, stáhneme do půlce takhle dolů. Pomale bychom to, dostali jsme to na 7. A máme všechny 20%, což je dobrý. Jo? Všimněte si zajímavé věci, porucha působící na výstupu soustavy je vykompenzovaná. To jste si mohli všimnout před chvilkou. I ta porucha, která působí na vstupu soustavy, je vykompenzovaná. To je ta I složka, která je v regulátoru. Jo? U toho PI regulátoru a PID regulátoru došlo k tomu, že ten červený průběh, který předtím šel takhle u toho PD regulátoru a zůstal tam vyset, protože neměl šanci tu poruku potlačit, tak ta I
možný třeba to, co jsem ukazoval, je jasný, že není nic lepšího, než prostě si to fakt pustit a vyzkoušet si to tam. To, jak se chytají ty mody a celá ta charakteristika tahá se nahoru dolů, většinou se zesnaží. Ten samotný regulátor, který jsme navrhli, dostanete tady v tom edit kompenzátora, vidíte ho tady, tohle je jeho přenos kompletně, jo? Takže kdybyste ho vzali, dali ho do simulinku, dali tam ten přenos té soustavy, dali to do zpětné vazby a podívali se na skokovou změnu žádané hodnoty, tak uvidíte přesně tady tenhle průběh. No a ten simulink, to je až jakási třešnička na dortu, to se bude chovat pak stejně. Jo? To je z hlediska tady tohohle předmětu zatím, je to tak, že nám to nic moc nepřináší. Jo? Nebo, to, co potřebujeme, ten návrh regulátorů, uděláme tady v tom CISOPu. Když tam přidal ještě jednu rychlosti. No, a co to bude za regulátor? To bude nějaký regulátor, který není z těch základních, ale já si myslím, že pokud se vám ho podaří jako zrealizovat, jako nějak pomocí těch operačních zesilovačů třeba, když to bude elektrický systém nebo nějak, tak tam klidně můžete dát. Jo, to je stejné, jako kdyby někdo potřeboval víc těžký složek, jo, kvůli tomu, aby třeba vykompenzoval poruchu, která lineárně narůstá, jo, tak potřebujete dva integrátory v regulátoru. Takže použijete PI na druhou D nebo něco takového. Jo. To znamená, dá se to udělat, ale řekl bych, že většinou lidi jsou spokojeni s tím, že jim naladíte ten PID regulátor. Jo? Takže pokud to ne, tak toho radši zůstaňte. Ono totiž, takhle byste mohli pokračovat jako kdyby až do nekonečna. S tím, že postupně budete likvidovat ty věci, které tam jsou. Ale je otázka, jestli je to vůbec v praxi možný, jo? Jestli ta přesnost, dynamika toho snímače, jestli už nebude slabinou, jestli nebudete muset místo snímače za 350 tam dát něco za 1000 korun, no? A v tom jsou ty rozdíly potom, no? Dáme ještě jednu přestávku, nebo ještě chvilku popojedeme? Tak už dojedeme. Na hlasování, ať je to demokratické, kdo chce přestávku. Ať se klidně pochčije. Tak ten, co hlasoval, se pochčije. Tak, tady to máte krásně popsaný všechno a myslím si, že i dost jako výživným textem, co se děje. Ve skutečnosti je to, co jsme si o tom říkali. Tady je návrh i regulátorů, jo, je tam napsané, že komu aby byla zajištěna stabilita, tak jediná možnost je, aby teď to bylo větší než 3. Jinak tam nevytvoříte ten sklon minus 20 decibelů na dekádu a bude to pořád nestabilní. Jo, takže to je podmínka stability a současně návod na to, kam posouvat tu nulu regulátoru, abyste si tam vytvořili ten rozumný sklon minus 20 decibelů na dekádu dostatečně dlouhé. Tady je PID regulátor. Klidně by se tam dalo ukázat v tom CISOPu, že to, že tam vložíte do toho regulátoru realizační časovou konstantu, takže ono to nebude úplně, ale bude to kompenzátor, takže to je pol, který tam přidáváme, reálný pol, a teďka ten pol leží, je někde o dvě dekády dál, takže když tady mám 2,9, a i kdyby to bylo od toho 2,9, 29, 290, jo, tak dáme do 200 minus 290. Dívejte se i to, na to, co se děje s tou přechodovou charakteristikou, jestli tam může dát. Tak, 290. 45, 45, ten hortuji. Jo. Já myslím, že
je trošku divný, je to, jak on se s tím poradil. Já jsem počítal s tím, že kvůli tomu, že se mě rozhodí zesílení, ale nerozhodilo. Jo? To, že jsme tam viděli ten rozdíl, je špatně podaný. To byste se museli dívat na to, když tam ta reálná nula nebyla. Ne, to jsme změnili, totiž já jsem změnil pol a to jsem chtěl. Tak odstraníme ho, delete, tak vypadá to takhle a teď se to prakticky nezměnilo. To znamená, ten kořen, který tam byl a já jsem ho odstranil, to gravitační časovou kontaktu, tak se nám prakticky neprojevila na tom průběhu. Jak jsem říkal, dívejte se, tak tam byl problém v tom, že ten pol byl umístěný někde, asi v omega 1, a tudíž tam bylo vidět, že to trošku překliklo a trošku se to změnilo. No ale ve skutečnosti ne, ve skutečnosti tam prakticky žádná změna není. To? Tak, dobře. Tak, tady máme realizační časovou konstantu, tady vidíme průběhy. Co je co? To modrý je PI regulátor. Proč? Protože tady, ono to tam moc dobře vidět není, ale tady následuje sklon minus 40, tady se to lomí na minus 20 a tady to pokračuje ty zlomy dál. U toho PID regulátoru jsme vykompenzovali tady tenhle zlom jednou nulou. Je to on? No, jo, to je on. Tady tenhle jsme tam nechali, tohle je možná nějaká ta realizační časová konstanta a tohle je druhá nula, kterou jsme mohli posunout odsud to někde sem a vytvořili jsme stejně dlouhý úsek minus 24 a bylo možné nastavit větší zesílení, aby byla fáze těch minus 45 stupňů tady, tady minus 40. Zásoba stability, no. Ale já se obávám, že to bude daný něčím trošku jiným. Jo, už to vidím. Udělat ten graf, kde to všechno bude tak, jak jsem vám říkal, to znamená na jedné straně osa decibelů, na druhé straně osa fáze, se ne vždycky podaří. Tady došlo k tomu, že se to nepodařilo. A tady je minus 20, když se na to podíváte. 120. Ale to by nemělo vadit. Já mám podezření na to, že tady ta osa je prostě špatně. Když to srovnáme s tím, co jsme viděli v tom sysotu, tak prostě tady ta osa je hodně. Předělává některé knihovny, PS triky a tím, že to předělá obecně klíčový, tak nějak rozbilo. Opravoval jsem to a asi se to všechno nepodařilo. Protože tady je to jasně, když se podíváte, tady je omega řezu, tady toto je fázová bezpečnost a to je někde tady píše, že by tam bylo 110, tak je to 70 fázové bezpečnosti, což je podívejme se, co se vlastně chtělo tady, jo?
příště po referu, na co jsem došel. Teďka tím nebudu ztrácet čas, ještě chci pobrat Zieglera Nicholsena. Před Zieglerem Nicholsem inverzní regulátor. Když už jsme si řekli, jak by ta správná frekvenční charakteristika otevřené smyčky měla vypadat, že by to měla být, že by to měl být čistý integrátor, tak se nabízí možnost vykompenzovat všechny ty zlomy, které tam jsou vznikly soustavou, kořenama, který dáte do regulátoru, to znamená vlastně vytvořit něco takového. Přenos regulátoru bude omega řezu lomeno P krát inverze soustavy. Když to vynásobíte ze soustavou, dostanete omega řezu lomeno P, což je čistý integrátor v otevřené funkce, a tam nastavíte zesílení, jaký chcete. Jo? Nebo je tam teďka to omega řezu přednastavený, který si můžete vybrat, jaký chcete. Tady tohle vypadá zajímavě, je s tím ale problém, protože záleží na tom, jak daleko jsou ty kořeny té soustavy od sebe. Jo? Když je budete mít hodně daleko od sebe, třeba o dvě dekády, kdybyste to měli, jako není to příliš obvyklá soustava, ale kdyby to tak bylo, tak dojde k tomu, že to budete kompenzovat tak, že do čitatele regulátoru dáte nuly, které tomu odpovídají a budou od sebe vzdálený hodně daleko. No a tady krátké počítání ukazuje, co se stane, když do toho regulátoru dáte nějaký polynom čitateli a vyjmenovateli, jak to dopadne s přenosem F2V a jak to dopadne s přenosem poruchy. Když si ten přenos poruchy vyjádříte a vyjádříte ho pomocí toho F2V, tak dostanete, že to násobíte AR lomeno B, což je inverze toho regulátoru. A ty nuly, které byly v tom regulátoru, se vám dostanou jako póly přenosu poruchy. Póly přenosu poruchy. Takže když budete mít ty nuly regulátoru daleko od sebe, to znamená, jedna bude rychlá, jedna bude pomalá, a dostane se vám to do jmenovatele přenosu poruchy, tak to znamená, že tam budete mít komponentu, která bude rychlá, ale bude utlumená tou pomalou. Takže vyregulování poruchy potom bude hodně pomalý. Takže to bude rozhodně daleko od toho, aby to bylo optimální. Je tady napsané, že z tohohle úhlu pohledu se jeví, aby byly síly vyrovnány, docela zajímavý. To znamená, umístění nul PID regulátoru do stejného místa se projeví tak, že tady budete mít dvě stejně pomalý nebo rychlý, jak chcete je nazývat, póly, a bude to z hlediska poruchy optimální. No, nebude tam ten nějaký, který by to zdržoval. A to je přesně to, co dělá návrh regulátoru metodou Zieglera-Nicholse. Že místo toho, aby řešil vanu PID regulátoru, tak to navrhuje jako takový Včko ve frekvenční charakteristice, protože oba zlomy jsou dané do stejného místa. Obě nuly PID regulátoru jsou na stejné frekvenci. Jo? Podívejme se na toho Zieglera-Nicholse. Kluci mě říkali, že by to chtěli už cvičit, takže se na to mrkneme. Metoda Zieglera-Nicholse je logicky umístěna trošku dál a je to kvůli tomu, abyste si neřekli, že všechno se dá řešit s Zieglerem-Nicholsem a že je to jediná metoda, kterou je potřeba umět. Často to tak totiž v praxi bývá. Ona je hodně prakticky zaměřená, je hrozně jednoduchá. To nastavení toho regulátoru je poměrně rychlý a jednoduchý, takže lidi často sklouzávají k tomu, že by používali jenom tady tuhle metodu. Na druhou stranu dává poměrně velký překmit, což se dá trošku zlepšit tím, že zmenšíte to jeho zesílení. Ten Zieglera-Nichols byl spíš navržený na optimální regulování poruchy, jak jsem říkal už možná někdy. Takže umístuje ty dvě nuly regulátoru do stejného místa. Tím se vám počet parametrů, který vlastně nastavujete, zmenšuje ze 3 na 2. Když máte obě dvě nuly umístěné ve stejném místě, tak
se ptáte, kde jsou ty nuly a jaký je zesílení. A to je všechno. Takže místo toho, abyste řešili proporcionální integrační a derivační složku zvlášť, tak si tam něco zafixujete, zafixujete si tam tu polohu nul toho PID regulátoru, že jsou ve stejném místě, a nastavujete tu polohu a zesílení. No, takže zredukujete si počet neznámých parametrů na 2 a to je jednodušší než hledat 3. Tak, podívejme se na to, jak to funguje. Ta metoda funguje následujícím způsobem. Vy si zapojíte to regulační schéma tak, jak byste to normálně zapojili a na pozici regulátoru zapojíte proporcionální regulátor. Nastavujete proporcionální zesílení tak dlouho, až se vám na výstupu objeví netlumený kmity. Což znamená, že jste tu smyčku přivedli na mez stability. Takže přivedete tuhle smyčku na mez stability tím, že zvětšujete tady tohle zesílení. No a při tom experimentu tady na výstupu uvidíte ty netlumený kmity. Vy si určíte periodu těch kmitů a ze znalosti této periody, které se říká kritická perioda, a z toho zesílení, který to přivedlo na mez stability, tomu se říká kritický, tak napočítáte parametry nějakého regulátoru. PID, PIP. Ten výpočet je jednoduchý, ještě tabulce, která vypadá takhle, že když si vyberete PID regulátor, tak proporcionální zesílení toho regulátoru nastavíte na 0,6 kritického a TI a TD, který je tady v téhle rovnici, nastavíte na 0,5 T kritického a 0,125 T kritického. Takže vidíte, že to skutečně závisí jenom na těch dvou kritických parametrech, kritické zesílení a kritická perioda. Když si to do toho vzorečku dosadíte, tak zjistíte, že tam máte skutečně dvě nuly, které leží ve stejném místě. Jo, je to tady těch 0,25 kritického a z toho inverze, to je poloha těch nul. A to je v podstatě celý, by se dalo říct. Jo, to je návrh regulátoru metodou Ciglera-Nicholse. Takže nahradíte si ten regulátor proporcionálním regulátorem, zvětšujete zesílení, až to kmitá netlumenýma kmitama, odečtete si periodu těch kmitů, to je kritická perioda, odečtete si zesílení, to je kritické zesílení, dosadíte to do této tabulky pro vybraný typ regulátorů, který chcete navrhovat a máte navržený regulátor. Skutečně jednoduché. Kde jsou slabiny? Slabina jedna velká a obrovská je v tom, co jste dělali za experiment. Jo? Co to znamená přivést systém na mez stability? Tak někde si to třeba představit umíme, někde ne. Že byste přivedli jadernou elektrárnu na mez stability, asi byste nezebrali tu odvahu, abyste do toho šli. Jo? U nějakého systému, kde prostě vám to tam nějak prostě zakmitá a spadne někam do bezpečného stavu, tak vám to nevadí. Ale prostě musíte od sebe rozlišovat teda ty případy, kde to může vadit a kde to nevadí. Jo? Takže tohle je veliký problém té metody, ale na druhou stranu, kdyby nám někdo zase udělal tu těžkou práci a identifikoval ten systém a my jsme měli k dispozici přenos toho systému, tak bychom si mohli vykreslit
frekvenční charakteristiku, která může vypadat takhle, třeba. Co to znamená, že přivedu systém na mezi stability proporcionální regulátor? Nechám nabobtnat tu frekvenční charakteristiku tím zvětšeným zesílením, takže dostanu třeba něco takového. Tohle je to, že je to na mezi stability, že mě to prochází bodem minus 1. Takže když mě někdo řekne, jaký je přenos v soustavě, tak já jsem v některých případech schopen spočítat tady tenhle průsečík. Tím získáváte kritické zesílení. To je inverze tady tohohle bodu. To je to, co to přivede do tohohle bodu na nestabilitu. Protože inverze téhle vzdálenosti je kritické zesílení. A pokud se vám podaří zjistit, na jakém kmitočtu došlo k tomu, že jste prošli tady tou osou, tou reálnou osou, tak z toho to je kritická omega, ze které se nás počítá kritická perioda. To znamená, ne vždycky musíte použít ten přístup experimentální, že to přivedete na mezi stability u toho systému, ale můžete to provést výpočtem na základě přenosu systému, máte frekvenční charakteristiku systému a řešíte tady tenhle bod. Což je docela zajímavý, jo? Protože návrh metodou Ziegler-Nicholse vychází vlastně z jednoho jediného bodu na frekvenční charakteristice, a to je tady ten úsečík se zápornou reálnou osou. Takže takhle je možné provést ten návrh taky. Když si ty kritické parametry spočítáte, kritické zesílení je inverze této vzdálenosti. Kritická perioda se spočítá z kritické omegy, která tady někde je zkoumána. Často se k tomu dá použít něco, co jsme si taky ukazovali, a to je výpočet stability v případě, kdy tam uvažujete to proporcionální zesílení. Tak vy se ptáte, jakým proporcionálním zesílením přivedete ten systém na mez stability. Nasadíte na to hurvice a během chvilky máte spočítané to zesílení. A to je kritické zesílení. Pak už jenom potřebujete dopočítat kritickou periodu z té kritické omegy. Kritická perioda se počítá z podmínky pro nulovou imaginární část. Takže vy si vyjádříte imaginární část, položíte z té frekvenční charakteristiky, položíte rovný nule a řešíte tady tuhle úlohu. Jo, často to má být řešení, tak je tam potřeba vzít nějaké to řešení, které třeba je pro kladný omega. No, protože hned tam máte druhou tu možnost, že je tam záporná omega, jo, ale nás asi zajímá ta kladná. Oni teda Windows asi stejně, jenom budou mě to obrácené znamínko. Takže tohle je druhá možnost, jak se vypořádat s tím Ziegler-em Nicholsem. Zase to není jediný. Další možnost je, že si to hodíte do SISO toolu a podíváte se na to, jaká je ta hodnota na té frekvenční charakteristice. Máte vlastně hned. A další metoda, další postup je docela zajímavý, ale spadá do nelineárních systémů. Místo toho regulátoru, který tady je, se dá vložit relé bez hystereze. Když se dáte relé bez hystereze, tak dojde k tomu, že se v tom systému vybudí kmity. Ty kmity, na rozdíl od toho experimentu s P-regulátorem, jsou omezený. Jsou omezený amplitudou toho relátka. Takže jsou to kmity řízený, takže bezpečný. Ale ne dost bezpečný, abych to experimentoval na jaderné elektrárně. Asi bych si to zase rozmyslel.
Ale to by vám ten technolog hned na začátku měl říct, že tady tyhle experimenty ne. Jo? Ale radši se zeptejte. Tak jaký byl uranu? To vede na problematiku, která se říká metoda harmonické linearizace, a proberete si ji v řízení regulaci dvojce s profesorem Václavkem a ten vám ukáže, jak je možný z toho spočítat ty kritické parametry, abyste zase mohli použít toho Ziegler a Nichols. Tak, rozkvětávání použitím relé bezi, které to jsme zmínili. Ještě je tam jedna věc, dá se, ale to stejně nebudete cvičit, to znamená, to zmíníme příště. Ten Ziegler-Nichols funguje z přechodové charakteristiky, ale nefunguje moc dobře. Jo? Takže se to většinou nepoužívá. To už jako ND, jo? Takže děkuju za pozornost. Příští týden Velikonoce, ten další týden písemka. Je možný, že se uvidíme až pak někdy. A to bude stát?